Ahoj! Díky, že jste se s náma nalodili do dalšího dílu Equilibria. Ať už jste člověk věřící, nebo nevěřící, nebo prostě jenom hledající odpovědi, tenhle díl by vás mohl hodně bavit, protože když je někdo kněz a zároveň molekulární biolog, není to krásný příklad rovnováhy a dnešní host je obojí. A k tomu je navíc šéf katedry etiky na 3. lékařské fakultě, spisovatel, cestovatel a především výborný člověk. Jdeme na to. Marek Orko Vácha. Keep on moving like there's no tomorrow. Embrace these moments and be just now. Dobré odpoledne, pane Vácho, děkujeme moc, že jste se s námi nalodil. První otázka vždy stejná. Co je pro vás rovnováha neboli ekvilibrium? U vás se na to hodně těším, na tu odpověď. No tak zaprvé v přírodě ta rovnováha moc neexistuje. Jo? Pořád se usiluje o nějakou ekologickou rovnováhu, ale to tak jako není. Ta evoluce jde pořád dál a tak když člověk přemýšlí o svém životě, tak já myslím, že tam teda taky moc rovnováha není, že když jsme tady na lodi, tak je to spíš jízda po peřejích a spíš to jako pořád někam jako takhle jede a úplně nevím, že bych žil nikdy v rovnováze. My to samozřejmě také tak komunikujeme, že té rovnováhy nikdy nedocílíme, ani šaolinský mnich na sklonku života ji také nedocílí. Takže samozřejmě cíl není asi dosáhnout rovnováhy, ale je dost výhodné ji hledat, ne? V životě. Spíš hledat ten cíl a ten smysl všech těch věcí. Jo, já to spíš vnímám, takže člověk pořád jako jde k nějakému cíli. Eckhart to říká krásně, ten dominikánský mystik 14. století říká, stanom si člověče poslední cíl svého díla a své dílo najdeš. Takže já to spíš vnímám, takže pořád jako jdeme k cíli a že toto je smysl mého přebývání na zemi, víc než to, že bych hledal teda nějaký jako ekvilibrium, jako jak to říct. Jo. Když se na to podíváme ještě z perspektivy právě Boha nebo vesmíru nebo životního prostoru, není to skutečně tak, že ten vesmír či Bůh k té rovnováze nějak směřuje nebo ji hledá nebo ji nastoluje pořád tam a zpátky? Já si spíš myslím, že evoluce jde od někud někam. Jo, a že vlastně celé ty dějiny židovství a křesťanství operují s tím pojmem toho lineárního času, který začíná, řekněme, teda velkým třeskem a končí posledním soudem nebo nebem, nebo jak to říct, ale že to je teda linka, která jde od někud někam a že to není ani tak opravdu jako otázka nějaké vnitřní rovnováhy. Jistě o tom můžeme mluvit mezi lékaři nebo podobně, tak můžeme jistě mluvit o tom, že člověk má mít rovnováhu třeba mezi prací, rodinou a tak dále, ale já fakt jako vnímám spíš ten svůj život jako cestu, která vede jako nějakým směrem. A já mám spíš pro sebe tu metaforu těch peřejí, než že bych hledal nějaký vnitřní klid, vyrovnanost a tak, jo. Tak jasně, trapisti to říkají mniši, kontemplativní teda řád, který říká, že je velice hezký, jo, že duše mnicha má být tady ta klidná jezerní hladina, protože pak dokáže odrážet to světlo, jak je to rozčeřené, jak je možná trošku teďka, takže už to potom to světlo úplně neodráží, takže můžeme říct jako něco takového, ale nemyslím si, že by smyslem křesťanství, tedy jako mé tradice, že by bylo jako hledání rovnováhy jako pro rovnováhu samotnou. To spíš si myslím, že to je ta cesta a že prostě po té cestě někam jdu a člověk padá, zase vstává, ale pořád jako někam kráčí. Rozhodně rovnováhy zaplať pánbů nemůžeme nikdy dosáhnout, to by byla veliká nuda, ale myslím, že ty výkyvy jsou asi naprosto zásadní, protože v nich se učíme. Ne? Zásadní a v pořádku a takhle, když někdo přijde, tak jasně lepší než ta klidná hladina toho zahnívajícího rybníku, tak je lepší ten oceán s těmi bouřemi, jo, kde se třeba věci dějí, nebo člověk má nějaké ztráty nebo podobně, ale je to živý teda. Jo, je to, řekl bych i ve vztahu k Bohu, jak je to jako moc velký klid, tak já si myslím, že to není úplně dobrý, jo, že lepší jsou tady ty kotrmelce a ta cesta a teď jo, ďábel po pádu se nezvedne, ale člověk musí a má, jo, takže pořád jako takhle jdeme a kráčíme, jo. A já si myslím, nebo tak jak vnímám vás, tak mi vždycky přišlo, že
Vy jste skutečně ten člověk, který má k té rovnováze blíž, než třeba jiní kněží, kteří nemají ty přesahy, co máte vy. To No. ať rozsoudí historie, jo? Ale ta jedna myšlenka teda tady zase mi to nahrává na smeč, jo? Že ty příručky manažerů a koučů a podobně říkají, že člověk má na sobě pracovat a máme rozvíjet ty svoje dobré vlastnosti a podobně. A křesťanství to naprosto podepisuje, to je jako někdy to čtete tady ty manažery a říkáte si, no to je jak evangelium tady toto, jo? Že není malých rolí, člověk musí rozvíjet ty charismata, která má podobně, ale křesťanství tady ještě pracuje teda s tím jedním pojmem, že se mi to někdy nepodaří a že to není vinou povodní nebo vnějších sil, ale že to je mojí vinou. Že jsem se nepřipravil, že jsem udělal něco špatně, že jsem dělal zásadní rozhodnutí, které nebylo dobré. To znamená, s tím konceptem toho hříchu, ty člověk opravdu dostává na to jedno z těch den. Ano. Myslím, Česlav Miloš, ten polský básník, říká, že pak si vždycky ještě ozve ťukání ze spodu. Myslím, že je úplně jako ale jo, je tady jeden obrovský koncept, že kdo si tady toto zažije, to, čemu ten newspeak toho křesťanství říká třeba smrtelný hřích nebo těžký hřích, kdy opravdu jako je to tak, že člověk jako se ráno probudí a je mi zle, když se podívám do zrcadla, je mi na zvracení. Jo? A najednou si zažijete skutečnost odpuštění a lásky. Jo? Najednou člověk, který si tohle prožil, svůj takový nějakýhle strmý pád, za který můžu vinit jenom sebe, tak najednou jsem mnohem pokornější, za prvé, abych soudil ostatní lidi. Už jaksi jsem opatrnější v tom, abych jaksi černobíle říkal, kdo je dobrý a kdo je špatný, protože už vím, že ty věci jsou složitější, než se mi zdály před rokem. A to je první věc. A za druhé si zažiju sám na sobě, co to je odpuštění. Jo? V tom evangeliu to je jasně, komu se mnoho odpouští, mnoho miluje. Jo? Takže nikomu nepřejme, aby si zažil něco hrozného, vlastní selhání, zklamání nebo podobně, ale když už to přijde a chytne se to za správný konec, tak pak si myslím, že fakt z toho může být jako mnoho požehnání nebo mnoho dobrýho nebo mnoho docela užitečných věcí. Ono je také těžké to nepřát absolutně, protože víme, že skrze to se, jak říkáte, posouváme a učíme. Takže v tomto smyslu je vlastně dobré i to přát někdy, protože opravdu mnozí tím rostou. Nemluvě o tom teda, podle toho, co říkáte, je dobré potom si nestěžovat Bohu, ale sám sobě. Jasně. Vždycky. Jo. Takže ten koncept té lítosti, jo, nebo toho, že si člověk fakt jako řekne, tak teď jsem to udělal špatně a moc mi to mrzí. Toto je důležitý. Jo, a když začínám mše svatá, tak ono to někdy se jako říká a možná je to, nevím, jo, pro někoho v nějaké situaci částečně pravda, že křesťanství jako zdůrazňuje ten motiv té viny, ale pro mě je to někdy jako nejkrásnější část mše svaté na začátku, kdy řeknu, přátelé, vyznávám se všemohoucí Bohu a vám všem, že často řeším myšlení, slovy, skutky, což pro někoho může být modlitba a pro mě to je konstatování průběhu života. Přátelé, jako to jsem já. Jo? Přicházíme do kostela jako parta průšvihářů, jako parta lidí, všichni, kteří máme problémy s desaterem, jo? Někdy jako lidi třeba mimo kostel říkají, no tak se na sebe podívejte, jo? Vy tady hlásáte desatero, se podle něho nežijete a to je přesný postřeh, jako takhle to je, přátelé. Jo? My hlásáme desatero, ale absolutně podle toho nežijeme, jako rádi bychom, ale pořád se to moc jako nedaří. Takže pro mě to je jako fakt jako konstatování průběhu života a ono to jako není špatně si tady tyhle věci prožít a fakt jako pak takováhle duše je mnohem pokornější a mnohem opatrnější v tom, než jak si šmahem odsuzovat svět a podobně. Když věřím v lásku, když věřím ve svět kolem sebe, miluju přírodu, znamená to, že v sobě mám Boha nebo že věřím Bohu? Jasně, to je ortodoxie. Jo? Čeština je v tomhle špatná, nešikovná v tom, že my když slyšíme tady v naší české kotlině to slovo, které už se nechce moc používat na ty 3 písmena, Bůh, tak okamžitě naskakují restituce, krajky, červené pokrývky hlavy, pedofilie, sex, kdo ví co. A
to tak bylo vždycky. A to Martin A to je Buber. ten důvod, proč vás tady máme. Jeden z důvodů, aby to Jo, méně naskakovalo a abychom více si naskakovaly jo, jiná jo, témata. ale to nejsou jenom Češi, a teď Mhm. to říká Buber, jo, německý žid, hodně komunikující s křesťanství, říká, každé pokolení, každá generace navalila na tohle slovo prostě ty svoje nejhorší asociace. To slovo bylo tahané v bahně, v blatě a každá ta generace si tam projikovala ty svoje nejhorší věci. Frankl potom říká, malují grimasy a píší pod to Bůh. Jo? A to někdy stojí za to říct si zkazatelny, zkuste si představit boží oči. Budou kruté nebo budou laskavé? Co si teda pod tím člověk představí? Kterýkoliv z našich posluchačů, když řeknu tady takhle ty 3 slova. První asociace. Jestli to je Bartoška ve filmu Anděl Páně, tak blahopřeji, tak je to super. Jo? A teďka k té naši, jo, tam nějaký Pavel v písmu svatým tam říká, přátelé, my v Bohu v tom, čem si žijeme, pohybujeme se a jsme. A jeho kolega Jan říká, přátelé, jako ono je to láska. Jo, takže pokud řeknete, že věřím v lásku, no tak jo, to někdo říkal, no věříš v Boha, no tak to je hrozný, ale přece všichni nějak jako věříme v lásku. Takže já klidně při mši svaté můžu říct, no jasně, věřím v lásku všemohoucí stvořitelku nebe i země. To je ortodoxně v pořádku. To jediný, jako co říkáme, že se s tím dá nějak mluvit. Jo? Že to jako jde oslovit, že to není jako neosobní síla, jak temná energie nebo něco takového z toho slovníku fyziku, ale že tomu, čemu si na člověku nějak záleží a že s tím jako nějak jde komunikovat, ale pak je teda celá ta tradice, kterou stojí za to připomenout. Augustin říká, jak si o tom myslíš, že o tom něco víš, buď si úplně jistý, tohle to není, je to něco jiného. Jo? Nemůžeme. Když se ptají tam Jana od Kříže, to je španělský mystik Juan de la Cruz, 16. století, jako co to teda vlastně jako je, tak Jan říká náda. Jako nic, jako se nedá se s tím jako vůbec, jo, vzpomínaný Eckhart říká, a pak teda byl trochu popotahován, jo, dogmatickým říká, jako Bůh je nic, jo, protože jak řeknu, že Bůh je něco, no to Bůh není něco, Bůh je, jo, co nedokážeme popsat, definovat, co nedokážeme moc, spíš můžeme negativisticky říct, nebo negativní, to je apofatická teologie, co Bůh není, ale co je, přátelé, to prostě fakt jako říct nemůžeme. Takže vraťme se zpátky, jestli jako řeknu, že věřím v lásku, což jako věřím, že naši posluchači věří, tak už jsem nebezpečně blízko podstaty věci. No a já si myslím, že tohle je, ono je to vlastně všechno jako velmi jednoduchý. Jo, tam zakladatel křesťanství řekne, jako miluj Hospodina, miluj lásku a miluj svého bližního jako sama sebe. A to je celý. Jo, to je celý. To všechno ostatní, to je folklor. Tady ty kostely a krajky a ty tance mše svatých a různé rituály. Toto je celý, toto je, přátelé, podstata věci. Jo? Že to je děsivě složitý a velmi náročný, protože to miluj svého bližního, to není tak úplně triviální. Jo? Někdo mě otravuje, host přijde pozdě do podcastu. Tak, ten Dom Samuel tam říká opat kláštera v Novém Dvoře, říká, jestli žijete mezi lidmi, tak máte každý den mnoho a mnoho příležitostí odpouštět. Jo? Já nevím, jestli můžu tady v tom monologu pokračovat. Jo? Určitě. V létě jsme byli, farníci mě vytáhli 3 chlapy na dovolenou, tak jsme tam chodili po těch vinných sklepích a tak. A mimo jiné jsme byli v Itálii v Sieně, místo mističky Kateřiny Sienské. A tam si uvědomíte... Krásná katedrála tam. Krásná katedrála, obrovská, taková opravdu jako divoká mistička, umírá ve 33 letech a experimentuje s půlhodinkou spánku jednou za 2 dny, jako opravdu, jako to byl jako dost jako divoký život, ale taky byla negramotná, diktovala to a psala papežům, napsala dialog, jo, což je absolutně jako fascinující dílo, jedna ze 3 učitelek církve. A jako jedete z té Sieny, říkáte si, tyjo, jako nejtěžší věc je fakt jako být svatý. Zrealizovat tady tyhle 2 věty. A jak se vám to podaří, jako postavit kolem toho svatého katedrálu? To je jednoduchý.
to najdete architekty, zedníky, peníze se najdou, to už potom je folklor, to už je historie, ale ten život, to je Co to znamená být svatý? Možná pro diváky, posluchače. řečeno naším slovníkem, velmi obecně být dobrým člověkem, být slušným člověkem. Jo? To je široký Nelhat, pojem. nekrást. Ano, jasně, jo. Nelhat, nekrást. Jo. Potom z mého pohledu vy jste svatý. Jo, Chesterton, Angličan, říká, svatý člověk je ten, který ví, že je hříšný, tak v tomhle smyslu asi jo. Jo, který jako má ten větší jakoby vhled do sebe, ale fakt jako nakonec je to velmi jednoduchý. Celé to křesťanství, ty svátostiny, rituály, světce návoda, růžence, všechno to, co si průvody, mše svaté, nakonec se to takhle vám zúží a nakonec je to tak jednoduchý. Jako miluj svého bližního jako sebe sama, jako hotovo. Ten Pán Ježíš říká, přátelé, v tom je celý zákon i proroci. Jako celá ta tlustá Bible, jo, tohle kdybychom dokázali a tady fakt jako nikdo nemá úplně jako omluvu, že by to nevěděl, že by mu to nedošlo nebo podobně. Ty pohádky vlastně k tomuto směřují. Jo, abychom v důležitých chvílích života, abychom nezalhali, abychom byli pravdiví, abychom pomáhali druhým, abychom si všímali ostatních lidí, abych, když teda miluji druhé, tak abych taky jako měl úctu sama k sobě. Snad se k tomu dostaneme. To je tak jednoduchý. Já jsem člověk, který v Boha věří, ale zároveň nemám žádnou náboženskou příslušnost, protože jsem k ní ani nebyl veden jako rodinou a tak dále. A je to, když vám řeknu svůj příklad, tak opravdu jsem viděl desítky bohoslužeb a z toho fakt jednotky byly krásný. Jo? Jednotky byly takový, že jsem z toho cítil přesně to, co říkáte. A z toho zbytku jsem cítil z mého pohledu absolutní dezinterpretaci toho svatého písma, za mě nesmyslnou, která je ve strachu, která je založená na konceptech, prostě, které mi opravdu nedávají smysl. Samozřejmě já to můžu rozvést, ale spíš vy jste tady o to, abyste mluvil, nechci ubírat divákům čas. Ale víte co, já můžu zmínit jenom krátce, abyste věděla i také, kam mířím, jo? Že ta forma, obsah je důležitější. Samozřejmě to je krásné, když forma se sejde s obsahem, ale je to úplně nejlepší. Jo? A mnohdy i ta forma, když vezmeme bohoslužby, já si do dneška pamatuju, jak jsem byl jako malý chlapec a přišel jsem do kostela a tam všichni opakovali raduj za nás. A já jsem si řekl, ježiš, oni jsou jak umrlci. Oni jsou jako bez života. Já se toho, maminko, bojím. Já tady nechci být. A vzpomněl jsem si na to, když jsem byl starší, na tenhle zážitek. A vy jste v jednom rozhovoru mluvil o té jeho americké bohoslužbě, kde zpívali všichni a teď žoviálně prostě oslava života, jo? Přesně to propojení prostě toho života a toho duchovna. A mně to přijde krásný. Není náhodou tohle skutečně to, co ty mladé odvádí od toho Boha, tyhle ty věci. Už nemusíte říkat vůbec nic, protože teďka hodinu a půl budu mluvit. Bezvadný, děkuji. Já jsem to musel udělat delší, aby se mám připravil. Jako na několik podcastů. Jo? Já se o tom teďka si snažím nějak jako ty myšlenky sumírovat a snažím se o tom napsat knihu, protože zdá se mi, že my jako fakt jako nemáme problém s vírou v lásku, tím jsme vlastně začali. Všichni jsme v podstatě věřící. Že jsme v tomhle nějak jako věřící, že si nějak jako dotýkáme lásky a že věříme, že jako podstatou tohoto vesmíru, já to nazývám temnou láskou, že tam jako cosi takového je a snad i to, že se s tím dá mluvit. Jo? A teďka zdá se mi, že i ta Evropa tu svoji spiritualitu hledá a že já hodně sleduji třeba ty poutě do Santiago de Compostely, kdy jsem v životě nebyl a rychle jenom řeknu počty těch poutníků, jo, protože matematicky mě to zajímá. 1900 šlo tady to Camino, Santiago je město ve Španělsku, kde je hrob svatého apoštola Jakuba a lidi tam chodí takhle tou přírodou. A 1900 těch lidí bylo 90 registrovaných.
tak dobře. Pak bylo 20. století, ty 2 války, nacismus, komunismus, všechno. 1990, po 90 letech těch lidí bylo 4918, takže taky nic moc, ani ne 5000. Pak se něco stalo, v Santiago se stalo jistě památkou UNESCO, Paulo Coelho o tom napsal knížku. Každý, kdo byl v Santiago, kdo šel Camino, tak buď o tom udělá přednášku, nebo o tom napíše knížku a tak dále. 2005 těch lidí bylo už 93 000. Jako něco se stalo v té Evropě, jako najednou boom, jo. 2006 už to bylo 100 000 a nějaký drobný, pak to každý rok stoupalo. 2019 byl poslední předcovidový rok, to bylo 347 000, asi 500 registrovaných poutníků. O rok později to padlo na 650 000, já to říkám v přednáškách, ty čísla, tohle, protože byl lockdown a teď 2023 446 000 registrovaných poutníků. Ještě ne 500 000, ale věřím, že letošní rok se ta 500 000 hranice prorazí a to nejsou lidi, kteří by byli zbožní. To jsou ti religioso, pak jsou ti religioso i otros, ti religiózní a další, a pak je tam velká skupina těch otros, jiní, což jsou manažeři, kteří si chtějí vyčistit hlavu. Lidi po rozvodu, před svatbou, po gimplu, po vysoké. Lidi, kteří mají za sebou třeba to, že zakončili nějakou práci a chtějí si dát lehce pauzu. A nebo se rozhodli, že půjdou dál, nebo mají nějaký životní předěl. Jo? A najednou je to přesně to, vlastně, o čem jsme začali mluvit, jdu přírodou, nejsem nějak úplně super zbožný ve smyslu toho oroduj za nás, nepotřebuji nějaké tance kolem oltáře, v kostele nepotřebují krajky, nepotřebují ornáty, jdu tou přírodou, nemyslím na nic, možná si zpívám, možná se trošku modlím, možná tak jako nějak si to prožívám a pro mě je důležité, že to nakonec skončí intuitivně v tom kostele. Někde u toho svatostánku. Ten můj obraz je, že to jsou ty africká stáda, která někde cítí tu vodu, neví úplně jasně, kam jdou a proč, ale jdou, protože jim to dává smysl. Jo? Takže to je... No. Já nechci, abyste... já těším se na tu dlouhou odpověď na tuto otázku, tak na ní nezapomeňme, ale dám tam takovou jako vsunutou otázku. A nezapomeňme na tuto. K čemu je potom ten kostel, ta instituce toho náboženství, když člověk tohle všechno má v sobě, v té přírodě, v té víře a v té lásce? Přesně o tom bych chtěl teďka napsat knížku. Bezva. Jo, kdy ty teda člověk přijde do toho kostela a zaprvé je potřeba říct to, že přicházíte do kina v polovině filmu. že to říká Ratzinger, jo, že ta liturgie teda někde začala, asi před těmi 3, možná, protože to je samozřejmě židovská liturgie původně, jo, nějak se vyvíjela, má nějakou svoji minulost a teďka jako člověk do toho jako přijde a teď jako opravdu spousta těch věcí je hodně tradičních, některé texty těch modliteb jako už vám nedávají smysl. Takže to je první věc. Za druhé, a tohle bych teda chtěl moc zdůraznit, ten můj obraz, nevím jak hezký je jako když se díváte na fotbal, tak mě to baví obrovsky, jsem velký fanoušek, teda zejména teda Ligy mistrů nebo takových těch mistrovství světa, ale... To vás obdivuju, to já vůbec. Jo, mě to teda baví obrovsky. Argentinci, když hrají, jako fakt jako naši, jo, už prostě tam jezdím člověk do té Argentiny rád, jsou blázní a to je... Jo, ale hráči simulují, debatují, rozhodčí jsou podplacení, Ivánku kamaráde, jo, rozhodčí dělají neuvěřitelné chyby. Mysleli jsme si, že to vyřeší systémem VAR, vůbec se to nevyřešilo, jo. Jedni podvádí, druzí podvádí, někdo je zaplacený, hrozný, korupce všude, Ivánku kamaráde, zrušme to. Já si říkám, no, to je obraz katolické církve, jo. Ta hra, to je super. Ale ti lidi, kteří jsou kolem toho, ti zaplacení rozhodčí, hráči, kteří teda ochotně se kácí na zem, všichni simulují, všichni filmují, kdo ví, kdo je podplacený, kdo ví, co do toho říkají sáskové kanceláře. Ten lidský tanec kolem toho, to je teda strašný. Jo? A já si myslím, že tohle je, to člověk přijde do kostela, že jasně, že jsme to my lidé. Jo? Já jsem kněz, který má vést tu liturgii, to je hrozný. Jo? A tak, jak se říká, že i když vás operuje ten chirurg, no tak on taky může mít svoje nemoci.
Když vás léčí ten psycholog, tak ten taky může mít svoje problémy. A když jdete na tu mši svatou, kterou má ten kněz, no tak on není ten svatý. Jo? To by byl obrovský omyl a iluze si myslet, že ti kněží jsou jako o tu jednu úroveň někde jako jinde. Potom vás bude pohoršovat jakýkoliv hřích, kotrmelec, lapsus toho kněze. Jo? Takhle to je. Tak to je teda druhá věc. Jo? Že to prostě to je stejně jak v tom fotbale, dokud to dělají lidi, tak tam vždycky budou tady tyhle záležitosti. Jo? Což jsme se ještě jako úplně nedobrali k té odpovědi na obě ty otázky. Jo? Proč teda ta instituce a zároveň jak to měnit? Pak najednou tam jsou věci, které, když o nich přemýšlím, tak fakt to nemáte jinde. Například o Velikonocích, kdybyste zabrousil teda na Bílou sobotu, zvu všechny, nechoďte ani tak o Vánocích na půlnoční, to hezký, ale to je vlastně normální mše svatá, ta půlnoční. A nejlepší je ta Bílá sobota, to je propracovaný a tak. A teďka vyjdete do kostela a pak ten kněz, teda, který tomu předsedá, tak je to až jako divadelní, je to ve tmě, každý má tu hořící svíci a teď se mě ten kněz zeptá, jestli se odříkám všeho zlého ve svém životě. A já řeknu ano. Všechno, co zlo nabízí. Ano. Všeho, čím se zlo pyšní. Ano. A teď si člověk řekne, jako přátelé, kde pak to máte v tom světě? Jako kde jinde bychom měli ten rituál, kdybych řekl jasně nahlas před kamarády zlu, že ho nechci. Jo? To možná děcka mají ve skautu. Ale že by se dospělí lidi takhle někdy jako postavili a řekli, já chci být na straně dobra a pravdy a krásy a lásky a odříkám se a nechci zlo v jakékoliv podobě, že to řeknu nahlas, tak to mi přijde teda jako obrovsky pedagogický. Jo? Obrovsky silný teda. Jo? To už je pro mě odpověď, jo? Dává to smysl. Pak to oroduj za nás, tak to je, jasně, ta forma je prostě příšerná, jo, někdy. Můžeme to říkat studentům, je to stejně tak, když mám třeba před těžkou zkouškou, před písemkou a tak říkám kamarádům, držte mi palce. Nebo říkám, budu na vás myslet, nebo budu na tebe myslet, jo? Když na operaci, tak budu na tebe myslet, jo? Nebo jo? Tak bychom si řekli racionálně, pragmaticky, molekulárně, biologicky to úplně jako fungovat nebude, když jako někdo na mě bude myslet, nebo mě takhle bude držet palce, nebo takhle, to je jedno, tak jako molekulární biolog by si řekl, asi tak operace se úplně nezdaří, tím, jo? Ale přece jenom jsme lidi, jsme skupinový zvířata, fakt jsme ti paviáni, tak mě dělá jako dobře, když vím, že ostatní lidi na mě nějak myslí nebo tak. No a křesťaní teda říkají, pomodli se za mě. Jo? Tak dobře, tak jdu na tu zkoušku nebo na tu operaci a teď ti lidi se za mě nějak modlí a tady já už věřím tomu, že tohle nějak funguje. No a když říkám to oroduj za nás, tak to říkám tady těm jako kámošům, ale ne těm, s kterými jsem vyrostl, s kterými jezdíme na expedice, ale těm svatým, o kterým věřím, že jsou někde v nějakém bezčasí, věčnosti, chcete-li, nebo v nějakým tohle a tak jim říkám, no tak jako přimlouvejte se za mě, nebo modlete se za mě. Jako to je celý. Ale tohle se nedozvíte v tom kostele, vy tam vlastně už jenom dostanete ten hotový produkt. Jo? Svatý Ignáci oroduj za nás a když nevím, kdo je to svatý Ignác a když nevím, co to znamená to oroduj za nás, tak najednou mám trochu vytřeštěný oči a tohle. Takže, a jestli vlastně tohle není nebezpečné, jo? Protože já si opravdu myslím, že vlastně mnohdy, když přijdete na špatného a dobrého kněze, takže to je opravdu nebe a dudy. Že to skutečně je, že ten špatný vás od té víry, dokonce od toho Boha může dokonce oddálit. Nejenom formou, ale opravdu fyzicky. Jo. Já to chápu, jo. A já to chápu, že jsme lidi, že když ten kněz jako sympatiák, nebo třeba dobře mluví, nebo pěkně přivítá ty lidi, takže je to lepší. Jo. Právě to tam chci taky napsat, jako to je jo, fakt jako náš zákazník, náš pán. Já bych měl opravdu stát u vchodu do kostela a všem tisknout ruce a říkat jako pěkně vítám, pojďte dál, jak ti naháněči v těch restauracích, to bych měl být já, říká, lidi, jestli toužíte aspoň trošku po dobru, pojďte, vítáme vás, jo, všichni, jo, jestli jdete kolem, zabloudili jste, přijďte, prosím vás, jo, a být jako velmi milý a být jako velmi laskavý, že teda aspoň někdo do toho kostela přišel, avšak
Fakt, jasně, že takhle to je. Já jsem nadšený, teďka čtu to Jana Milfajta, to je náš top manažer a teď se úplně ujíždím na velmi pozoruhodné postavě, to je Ladislav Špaček, jo, Ano, ano. který říká, no jasně, to náš zákazník, náš pán, a on to říká hezky. V Praze je 50 restaurací, kde se dobře vaří a vy chodíte do těch svých 3. Proč? Jo? Protože tam na vás jsou hodní. Protože už jste tam byli a číšník není ani vtíravý, ale zase si vás váží, všímá si vás. To, proč chodím do té restaurace a proč se nebojím tam třeba i někoho přivést, tak je to, že se tam cítím dobře. Jo, a já si říkám, jako tohle to je ono přece tohle bychom měli v těch kostelích jako vyrobit, avšak musíme jít o krok dál. Jasně, že se chodí na ty slavné kazatele a na ty jejich moudrosti a tak, ale já si fakt myslím, že do kostela nakonec, možná už je to teda taková ta vysoká škola, chodím fakt jenom proto, abych se potkal s Bohem. A mě někdy jako dělá obrovskou radost teďka, protože vlastně už jsem tím farářem už dlouhá léta, tak se s tím člověk takhle nesetkává, ale dělá mě jako velkou radost přijít si do nejzapadlejší vesničky, kde je farář, který tu mši svatou odslouží tak nebo jinak a třeba to není úplně dobrý, a tam se setkáte s Bohem. Skrze, jo, ta slavná Kateřina Sienská, kterou jsme začali, ta říká, jo, jasně, přijde za váma bezdomovec, který zapáchá a je v hadrech a přinese vám krásný dar od krále, kterého máte rád. No tak vy to přijmete. Ale ne kvůli tomu žebrákovi, který vám to přinesl, ale kvůli tomu zlatu, který vám takhle nese a kvůli tomu, že máte rád toho krále. A Kateřina Sienská se s tím nemaže a říká, to jsou ti kněží. To jsme my. Takže ano, děláme to tak, jak to děláme, jsme lidi, kážeme hloupě, nebo jo, tak ale ve finále jako fakt nechodím na ta kázání. Napadají mě k tomu 2 věci. Tak za prvé, skutečně v tom kostele jste tomu Bohu blíž, řekněme, než v lese nebo na louce? Ne, vůbec ne. A jaký je potom důvod chodit do kostela? Je to jiný. Abyste se setkal s Bohem. Je to jiný, jo. Je to jiný. Jasně, že asi moje takové jako nejhlubší modlitby, nebo když se člověk cítí nejblíž Bohu, jsou samozřejmě emoce, jo, a tak dále, jo. Tak jasně jako třeba někdy uprostřed půlnoci nebo uprostřed noci někde v kostele si člověk může zažít, jo, nebo někde v klášteře nebo tak, ale taky pochopitelně Antarktida a asi nejvíc, co jsem kdy byl, nebo co jsem se cítil blízko Bohu, byly Andy teda. Moje oblíbený Ale hory. to už je jednodušší zajít do toho kostela. Jo, ale že teda ta příroda jako takhle funguje. Ano. Avšak je to trošičku jakoby jiná rovina. V kostel mě dá to, že tam je zase to společenství těch ostatních lidí, to, co nemám, když jsem sám, že tam mám kolem sebe ty lidi a že se modlíme společně. Teďka už zase mystika křesťanská říká, no jasně, kde jsou 2 nebo 3 ve jménu mém, tak tam jsem já uprostřed nich, se člověk nějak v tom společenství potkává s Bohem, stejně jako v manželství nebo v nějaké takové jako partě lidí, takže mám tam to, co nemám, když jsem úplně sám. A pak jasně ve stoje poslouchám evangelium, jistě si ho můžu přečíst na těch horách, a pak jsem přítomen teda té svátosti a jdu ještě takzvaně k tomu svatému přijímání. Tak to už jsou pro mě zase věci, které jsou už možná tak jako v úzovkách mystické, ale je to, co jako nemám v té přírodě. A pak ještě jedna důležitá věc, je tam ta pravidelnost. Ano. Jo? Že ono je to hezky, když říkám si, že já mám Boha v sobě, já si modlím v přírodě a tak já bych byl moc rád, aby lidi, kteří tady tohle říkají, aby opravdu každé ráno zaspívali píseň, aby každé ráno vyběhli na ten kopec a teďka zaspívali to jako sláva, sláva, sláva na výsostech Bohu, nebo jakoukoliv indiánskou píseň, a večer, aby teda si udělali chvilku a poděkovali za všechny dobrý lidi, nebo za všechny lidi, které jsem dneska potkal, za všechno dobré, co jsem dneska mohl udělat, za všechno, co mě dneska potkalo, a udělat si tu čas na boží věci. A pokud tam tady tohle bude, tak si myslím, že to už je slušný docela.
Ještě mě napadla druhá věc k těm bohoslužbám. My děláme improvizovanou muziku Mhm. a já vždycky, když se lidem líbí, tak říkám, hele, dávám od toho ruce pryč, No já se jasně, no. spíš pokládám za takového průtokového ohřívače hudby. no, To znamená, čím víc vy jste v pohodě a nastavení na ten, jste tady s náma, jak jste vy říkal, že tam jsou ti lidé, kterými to sdílíte, takže sdílíte tu hudbu a posloucháte aktivně, tak my, nám se líp hraje. A potom fakt jenom cítíte, že si prostě jenom jednoduše otevřete a ono to nějak funguje. Nějak to jako teče, tyhle ty věci. Takže říkám, jsme průtokoví ohřívači hudby. Jako doplnění. Není to náhodou tak, že kněží by Asi měli taky. být těmi průtokovými zvěstovateli toho svatého písma, který tam už taky všechno je. Jo? A ta misinterpretace potom je zavádějící a nebezpečná. Každý člověk, který je v tom kostele. Jo? Ano. Zase, ještě k tomu vrátíme, jako nejmystičtější hudbou na světě, přátelé, je jazz. Jo, právě z tohoto důvodu. No? A i ten slovník je, pokud mám religiózní slovník, tak říkám, jsem inspirovaný. To znamená, nadechl jsem se, jo, inspiro, jo, duch svatý, dech svatý, jo. A pokud teda nemám religiózní slovník, tak říkám, že mě políbily můzy, ale v každém případě to jde zvenku. Jo, přichází to nějak zvenku, jestli to je duch svatý nebo můzy, to je druhá věc, ale jak si i ten slovník je to, že to takhle do sebe dostávám. Jo. A teďka ještě pozor na jednu věc, kterou musíme říct nahlas. A nechoďte do kostela jako divák do divadla. Jo, kdy přijdu, posadím se, teď ten kněz mě tam jako baví a teďka jako, jo, zatleskám případně, možná v gymnastice teda zvednu pokázání teda 10 nebo 9 nebo 8, podle tak se mi to líbilo, technická hodnota v krasoprůsledný umělecký dojem. Aktivní účast je nutná. Aktivní účast je, ono to má tést jako přeze mě. Jo, toto je to. Možná toto je ten problém. Vlastně i té hudby, jo, toho, že lidi jdou na jazz a opravdu nechápou, že nemůžou zažít ten jazz, jo? Když neposlouchají a nejsou aktivními posluchači. Takže já myslím, že jste to řekl krásně. Peter Berger, ten sociolog, tam jako používá ten termín, který asi vyznáte lépe než já, španělské slovo duende, které je nepřeložitelné a říká, že je to určitá atmosféra, která vzniká někdy mezi interpretem a diváky, jakási atmosféra jakéhosi třeštění, možná bychom řekli flow dneska, jakési jako synergie, která někdy je a nemusí to být kapela, která skáče po pódiu. Peter Berger tam říká, že zažil duende jednou, takže přišla nějaká španělská zpěvačka, postavila se k mikrofonu, zaspívala 2-3 písničky a nic. A pak najednou jako to přišlo, že tohle je ono. A já bych tady tohle ještě chtěl říct, jo, že opravdu mě zlobí jako lidi, kteří říkají, že co by měla dělat církev, co by měli dělat biskupové a že jsou biskupové špatní a že jsou kněží špatní a podobně. A samozřejmě, že mají pravdu. O to nejde, že by neměli. Mají pravdu. Ale mě na tom zlobí to, že jako já s tím něco mám přece udělat. Jo, to není tak, že jdu na mši svatou jako do divadla a buď zatleskám, anebo začnu potom hvízdat, nebo tak, jako jestli já neodcházím z toho kostela jako lepší člověk, jako proměněný člověk, tak to fakt asi jako bylo zbytečný. K čemu to potom bylo? Jo? Jestli se to mě nějak jako nedotklo. To je krásné, co říkáte. To umění má k sobě to je vlastně, jak ten jazz, stejný, to je velmi blízko. Jako jo. jestli neodcházím z toho flamenkového koncertu, aniž by se ve mé duši jako něco pohlo, tak to asi bylo zbytečný. Jste lepším člověkem, že jo? Když odcházíte. Jasně, ano. A jasně, že to po mně může stéct jak po igelitu a zase to říkají všichni v té tradici. A Tomáš Akvinský tam říká tak jako milost předpokládá přirozenost. Jo? A co tím myslí? No, tím se myslí to, že aby ta boží milost tam mě mohla stéct a dostat se, tak musím být dobrý scout. Musím v sobě vybudovat ty heliporty, aby teda ty vrtulníky jako měli kde přistát. Terezie z Avily říká, jako musím zorat půdu své duše, jako zaprší vždycky, to opak je vyloučen. Ale když to neudělám, tak to po mně steče jak ty povodně. Ano, jo? takže... Mám tu pláštěnku a můžu chodit každý den na mši svatou, je to úplně jedno, je to úplně na nic. Nebuďte igelitem, buďte houbou, ale obou straně propustnou. No ano, jo. A proto potom kněz vždycky na konci mše svaté říká to ite missa est, jo. My překládáme neúplně šikovně, jděte ve jménu Páně, jako to jděte a to, co jste dostali, dávejte dál.
končí koncert, Ano, tak teďka běžte a to nadšení běžte dát to je dál, to jo? oboustranně propustné. Protože Ano, to ano. oboustranně propustné. Teď jste teda Ano, ano. načerpali, slyšeli jste evangelium, přátelé, že máte být dobří lidé, má vás to proměnit, byli jste u svatého přijímání, podali jste si ruku s lidmi v lavicích, jo, jsme bratři a sestry, tak teďka teda běžte a proměňte svět. Co ještě ten, řekněme, imperativ mnohdy toho textu, dám jednoduchý příklad, desatero je přikázání, ne doporučení, jo, je tam trošku zakořeněný ten strach a možná i tohle může, řekněme, ty nové ovečky, jak se říká, malinko odpuzovat, jo, nebo Američani, jak oni to říkají, myslím, že gut fear, že jo, gut fearing, což neznamená bojící se Boha v dnešním slova smyslu už, ale znamená, není to bohabojný, ale dneska už to znamená, že to je pobožný člověk, že to je člověk, který věří v Boha, jo, takže už jsou přenesené ty významy, ale pořád je tam trošku imperativ toho strachu. Co s tímhle? Já si myslím, že desatero je spíš popis chování člověka, který žije šťastně. Jo? že jsou to přikázání, souhlasím, jako ve smyslu, jestli člověče chceš být šťastný, tak neber drogy. Jo? Neber heroin, jestli chceš být šťastný. Jestli chceš být šťastný, tak nezabíjej nevinného. Jestli chceš být šťastný, tak nelži. Jestli chceš být šťastný, tak nezáviď. Jo? Že to jistě zákazy jsou, ale jo, ve smyslu toho, že jistě člověk má svobodu jít jako kamkoliv za ten plot, ale je si uvědomit, že teda za tím plotem je jako propast, jo? Že když se říká, no jasně, no tak pojďte za mnou, jo, tak bude to nová zkušenost, tak jasně, že já teda snažím se žít podle desatera, já teda spoustu zkušeností nemám. Já jsem v životě, už jsem takový fakt dinosaurus mezi savci, já jsem v životě neměl šluk z marihuany, já jsem to v životě neměl v puse, jo? Já jsem v životě neměl heroin, jo? Je to zkušenost, teda, o kterou jsem se okradl a které nelituji, že jsem se o to okradl a kterou si fakt jako asi zažít jako nechci. Při veškeré úctě. Nemám za sebou zkušenost, že bych zabil nevinného. Jistě by to byla nějaká nová zkušenost, ale já to teda nechci zažít tady tuhle zkušenost. Jo? Takže spíš to desatero vnímám, že to jsou takový jako klády, říkají jako bacha sem nechoď, jo, a tady máš teda nějaký prostor toho baseballového hřiště a tady se pohybuj, ale dej si pozor, jako tady to může dopadnout jako docela špatně. Takže pokud přikázání, tak takovéto. Přikázání, jako nekonzumujte jed, přátelé. Jo, nekonzumujte jed, nelízejte zábradlí v zimě, jo, protože když to uděláte, tak to nemusí úplně dopadnout dobře, že v tomhle. Ale spíš to je jako popis toho šťastného člověka a teďka fakt, jako to říkají všichni, jo. Když slyšíme to slovo morálka, jo, tak říkáme, no morálka, to je hrozný, to je to desatero a asi se to ze všeho nejvíc bude týkat sexu, jo, tak hlavně sexuální věci, jo. To říkám v přednáškách, jo, že kdybychom tady na nábřeží si vzali mikrofon a šli tady se ptát lidí, proti čemu je církev, tak věřím, že každý by se na něco vzpomněl. Proti potratům, určitě proti LGBT, jo, určitě proti teďka, já nevím, sňatkům, homosexuálům, takové záležitosti. A kdyby si vzal mikrofon a ptal se, přátelé, pro co je církev svatá? Co teda vlastně hlásá? Jo? Ne proti čemu je, ale pro co je. Tak věřím, že teda by ta odpověď byla těžší. A Tomáš Akvinský, který tomu asi rozumí, říká, morálka, přátelé, to je nauka o tom být šťastný štěstím, kterým je šťastný Bůh. No, já si to pro sebe překládám. Když se ráno probudím a jdu si udělat první kafe, abych z této banální chvíle, abych z toho udělal diamant. Když potom jedu do práce 10 nebo 16 na Želivského, abych z tohoto udělal svátost. Abych z tohoto udělal klenot. Že morálka je nauka o tom, jak žít tak, aby to člověka bavilo.
Jo. Mhm. Aristoteles, ze kterého Tomáš bude čerpat, tak ten už dávno předtím řekne, já to teda křičím na svoje studenty, já fakt to na ně křičím. Říká Aristoteles, etika, přátelé, to je umění žít. Jo, a dotýká se toho, o čem jsme mluvili, a potom ti jeho žáci Aristotela říkají, k čemu by byla medicína, kdyby nedokázala uzdravit tělo pacienta, a k čemu by byla etika, kdyby nedokázala naše životy proměnit k lepšímu. Jo? Studenti přichází, v tom prváku je to až legrační, přichází v obrovských množství do té auly, teďka jako je to plný a teďka říkají, jo, etika, výborný. Máme za sebou teďka semináře z anatomie, kdy se učíme poznávat každý hrbolek, každé nervové vlákno, svalové vlákno a podobně, obrovské množství různých pojmů, tak nám to prosím vás rychle řekněte, jména z filozofů, názvy filozofických škol, základní myšlenky, snad to na zápočet bude stačit. My říkáme, zastavte se, udělejte 2 kroky zpátky, vydechněte a říkáme, etika má proměnit vaše životy k lepšímu. A jestli ne, tak je to zbytečný. Jo? To není popisná věda. Jo? Takže Aristoteles říká, ono je to umění žít a je to míněno ve smyslu, že my o tom většinou takhle nepřemýšlíme. My jsme sem byli vrženi do toho světa. Jo? Člověk chodí do školy, ze školy, potom do práce, z práce, podcasty tady děláte. Jo? Snažíme se vykryt ty největší problémy, které život přináší. A tady tenhle řecký učenec říká, zastav se člověče, udělej ty 2 kroky zpátky a teď se podívej na svůj život jako na ten jazzový koncert. Jako by na to umělecké dílo. A řekne, každé slovo, které vyslovíš, každý čin, který vykonáš, tak to je drobný tak štětcem po tom velkém bílém plátně. A nehraje se o nic menšího, než abych poslední den života, když se otočím a podívám se zpátky, aby to plátno bylo dokonalý. Aby ten obraz byl co nejkrásnější. Už se to malinko týká další věci, kterou bych tady rád zmínil a možná i zboural určité mýty. A to je například kreacionistická teorie, že která samozřejmě je popsaná nějakým způsobem v Bibli, z mého pohledu spíš jako metafora. Teď, a to mě samozřejmě zajímá, co vy řeknete. A vedle toho samozřejmě je ta darwinovská teorie, kdy byl nějaký vědecký, kdy je ten jasný vědecký pohled, kdy byl nějaký vývoj, přírodní výběr, vývoj druhů a tak dále. Ale ono si to neodporuje, ono vlastně to může nějakým způsobem koexistovat. Jinými slovy, ne kreacionistická teorie, ale Bůh skutečně stvořil nás a přitom darwinovská teorie není popřená, ale vlastně funguje dále. Jo? Toto je taky teda téma na knihu, tady toto. Jo? Protože ono je to špatně z obou stran. Je to špatně jak z té stránky biologické, tak z té stránky teologické. Jo? Protože začneme třeba tou první kapitolou knihy Genesis, tak dneska to víme jako velmi dobře, protože dneska už existuje docela rozpracovaná věda, která se říká hermeneutika, což znamená jako schopnost porozumět tomu textu, že když tam Homer píše nějakou tu Iliadu, tak co tím vlastně chtěl říct, měl úplně jiné posluchače, jo? Nějak úplně jinak to sděloval. Pro studenty, říkám, je to velmi banální, říkám, jo? No, tak když bych četl pohádky, jako zoolog, no tak to musím hodit do koše. Jo? Když George Orwell píše Animal Farm, tak pravděpodobně nechce napsat učebnici zoologie, ale chce poukázat na nebezpečí totality. Bible je spíš, řekněme, Zachraňte vojína Ryana, anebo Titanic. Titanic teda Jamese Camerona. Jo? Kdy Titanic je výborný film, odcházím z kina s tou vizí, jsem taky proměněný, láska je tak silná, dobrá, krásná, správná věc, že stojí za toto svoje místo v té záchranné lodi, přenechat dívce svého srdce a sám se utopit a toto je jako to správný. Okay. Přitom mimochodem my jsme teď řešili, že se natočil Titanic po 25 letech, kde vyvraceli, že ty dveře udělali moc velký, že by se tam bývali vešli oba. Jo. A já jsem říkal, no to víte, on ten Jack byl tak galantní, v té době se ještě rodili ty galantní mužové, že tam prostě nevylez a chtěl to pro tu koc nechat, aby měla komfort. Já jsem to neviděl, já se přiznám, že jsem to neviděl. Ale není to film, který bych promítal námořním kadetům.
Jo, prostě to není film jako dokument, nebo ani to není hraný dokument. Stejně jako Zachraňte vojína Ryana není úplně dobrý film pro Akademii West Point. Není to dokumentární film, od ní jde o invazi. Spíš na lešení toho příběhu, který se nějak stal. Titanic vyplul, ztroskotal, spousta lidí zemřela. Druhá světová válka byla, invaze do Normandie byla, nějak to proběhlo, ale na lešení těchto příběhů ti autoři tam dávají nějaké jiné lidské příběhy, které se vlastně už úplně takhle nestaly. Jo? Takže já bych řekl, že Bible je pravdivá v tom smyslu, že ty dějiny jakéhosi kočovného polopouštního národa v Středomoří nějak proběhly, ale že na lešení tohoto příběhu ten autor tam chce sdělit nějaké důležité věci o vztahu mezi člověkem a Bohem. Je to zvláštní, moderní Evropan by možná napsal knihu o Bohu tak nějak jako filozoficky, ale semité píšou knihu příběhů. A teďka první kapitola knihy Genesis, to stvoření v těch 7 dnech, tak první, co se musím podívat, je, co je to teda za žánr. Je to pohádka, je to bajka, je to Zachraňte vojína Ryana, jako co vlastně to je. No a teď najednou zjistím, že to není ani mýtus, ani pokus o nějakou protobiologii, protože najednou tam máte 3. den, kdy jsou zelené rostliny, stromy a byliny, a 4. den máte slunce a měsíc. A jo, tak to není, že je to v rozporu se současnou biologií, ale to musí být v rozporu i s tou tehdejší biologií. První 3 dny máte byl večer, byl jítro, den první, byl večer, byl jítro, den druhý, no to je krásný, ale 4. den je slunce. Tak pro pana krále, jak je to možný? Jo? Tohle si můžete dovolit v poezii, ale tohle si nemůžete úplně dovolit, když píšete učebnici biologie, byť před 4 000 nebo 3 000 lety. Jo? To znamená, to už jsou jako návěští toho, že to není úplně pokus o zachycení stvoření světa. Ironicky bych se taky teda chtěl zeptat, jestli to má být teda deníkový záznam toho, co se stalo. A lidi tam přichází až ten 6. den. Kdo to teda pozoroval těch prvních 5 dní? Jo, jak to teda vlastně jako je? Jo? Samozřejmě to je ten důvod, proč jsem to chtěl uvést s vámi na pravou míru, jo? No protože je to na bíledni vlastně to, co říkáte, ale přesto mnozí to vezmou jako hotovou věc, protože zase z mého pohledu, nebo jak slyším i z vašeho, došlo k určité misinterpretaci a záměně žánru Bible. No dobře, a pak jako to skončí tenhle příběh a teď jako čtu dál. A máme úplně jiný příběh stvoření člověka, který taky známe. Hospodin Bůh z prachu země stvořil Adam, člověka. A pak máte úplně jiný příběh, který je nekompatibilní s tím, co jsme právě slyšeli s těmi 7 dny. Protože pak je to taky ten příběh známe, že Hospodin Bůh tam stvoří Adama, nebo Adam, člověka z prachu země. Pak stvoří všechna zvířata, takže je člověk, a potom jsou zvířata. Není to tak, jak jsme právě slyšeli. 6. den jsou zvířata a potom člověk jako muž a žena. Je teda člověk, pak jsou všechna zvířata a potom z toho Adamova žebra je stvořena žena. Jak to teda bylo, ptá se Evropan. Jo, když jsem ten přírodovědec, přece tady člověk vidí, že si samotný biblický text protiřečí. Takže já bych se toho kamaráda kreacionisty chtěl teda zeptat, jako, jak se teda stalo, že člověk tady je. Byl teda napřed zvířata a pak člověk jako muž a žena. Jo? No odpověď je, no stejně jako v těch příbězích, pohádkách, filmech, poezii, máme nasvícenou tu skutečnost ze 2 reflektorů, ze 2 stran. Každá je velmi pravdivá a to stvoření člověka z toho, nebo té ženy z toho Adamova žebra, no to je geniální. Se taky ptám teda, jestli teda to bylo tak jestli třeba Adam s Evou měli pupík teda. Měli nebo neměli? Měl Adam o 1 žebro méně nebo neměl? Byla Eva klonem Adama? Nebo nebyla teda? Jak to teda vlastně bylo, že? Ale tohle jsou ty otázky, které toho autora absolutně nezajímají. Tak ono je to tak jasné, že je až zbytečné se takto ptát, samozřejmě. Ale děkuju, já myslím, že jsme... A teďka teda i ta pozice té biologie. Darwin byl geniální. A Darwin byl geniální jako fakt v tom, že on viděl ty věci zhora. Viděl tu Patagonii a on tam viděl jako řadu těch zvířat a tak dále. Tam viděl ty kosterní nálezy, ty fosíly a viděl ty Galapágy a dal si to dohromady. Pravda o původu druhů vychází 24. listopadu 1859. Jako dneska ta biologie je úplně jinde.
Jo, dneska jako moc nemá cenu polemizovat s Darwinovou teorií, protože je to půlka 19. století. Jo. Darwin absolutně netušil nic o chromozomech, DNA, mutacích, dědičnosti, netušil, co se dědí a jak. Jo. Když na to přijde až Mendel, ale Mendel to odvykládá, bude zapomenut až 1900. Se objeví další, že jo, to je vlastně teda bude znovu objevený Mendel, ale Darwin umírá 1882. Jo, takže to jako vůbec Darwin netušil, co se dědí a jak. Genetiku nepoznal. Vůbec nepoznal genetiku. Pro Darwina buňka byl chomáček jakési želatiny. Jo, tohle. Netušil nic o epigenetice, nevěděl nic o mikrobiomu a ty věci, které jako dneska máme. Takže jako ani moc nemá cenu polemizovat s Darwinem. Darwin se jistě v řadě věcích taky mýlil, no a tak jako jasně, že se mýlil, no tak před to půlka 19. století biologie dneska postoupila dál, takže důležitý moment je ten, že evoluce v přírodě existuje. No, ale to nebyl Darwin první, kdo to řekl. To řekl Jan Křtitel Lamarck už v roce 1809. To byl rok, kdy se Darwin narodil, tak Lamarck píše tu knížku Filozofii zoologie, to filozofie zoologie, a tam říká, že evoluce existuje. A Darwin byl výborný v tom, že on vlastně uhodl mechanismus, nebo dneska bychom řekli jeden z mechanismů, a to je přirozený výběr. Pokud by to zajímalo posluchače, tak celá Darwinova teorie, takzvaná, to je vlastně 5 myšlenek, které spolu úplně nesouvisí. Jo, tak rychle je vyjmenujme. Za prvé, druh může vzniknout i dnes. Jo? Zejména u těch rostlin to takhle funguje u stromů. Za druhé, všechny druhy jsou spojeny tím, že mají někde nějakého toho společného předka, někde v té minulosti. Za třetí, druh je v čase proměnlivý, nějak se vyvíjí. Jo? Takže máme pořád, jak to jede dál, tak ten druh se může určitým způsobem proměňovat. Vy třeba i ten člověk, když budete v těch středověkých hradech, no tak prostě lidi byli menší a tak dále z různých důvodů, tak dneska jsme zase třeba vyšší nebo tak dále. Takže druh se může proměňovat v čase. Za čtvrté, evoluce postupuje stálým a pomalým tempem. Tady se Darwin těžce sekl, protože si vzal na palubu High Majesty Sheep Beagle knížku Principy geologie od Charlesa Lyella. Ono v té geologii to takhle funguje. Ten indický subkontinent narazí do Himalájí a v geologii to je tak, že vlastně ten pomalý tlak za eony věků udělá obrovské věci, třeba vyvrásní Himaláje. Evoluce funguje trošičku jinak, ta biologická. Někdy ty změny můžou být velmi rapidní. Skokové a pak může být jako dlouhá chvíle té stáze, kdy se jako skoro neděje nic. A za páté a zejména motorem, který to pohání, je teda natural selection, a to je teda přirozený výběr, kam by patřil i ten sexuální výběr, teda přírodní výběr, chcete-li. Darwin vlastně škrtá nebo neřeší niternost u zvířat. Jo? Že každý pes je jiný, že ty zvířata, že to nejsou ty kločníkové koule, na které by zvnějšku fungovaly ty principy přirozeného výběru nebo podobně, že to zvíře třeba něco udělá, že má nějaké vnitřní prožívání. To je to, co my biologové jako nemáme úplně rádi, protože vnitřní prožívání je neměřitelné. Jo? Nás zajímají enzymy, DNA, jasně, s tím pracujeme. Jo? Tkáně, orgány. Jo? Ale jo? vy jako duchovní to milujete. Ale a v tom je to krásné, že jste to právě... Za prvé, a Hans Jonas, německý filozof, se posmívá. Biologům říká, teď vy vůbec nevíte, co je ten bios. Vy vůbec, jako vy jste biologové, ale bios, život, přátelé. Jo, takže vlastně to prožívání každého sarančete, každé síkorky, jo, každý, kdo má psa nebo kočku, tak ví, že to prostě, že to není biomechanismus, že tam jako je cosi, jo. Tak to je to jako, s čím my úplně jako neumíme pracovat, protože se to těžko dá měřit, ale přitom, že ta příroda jako takhle nějak funguje. Ale ta mezioborová diskuze je samozřejmě naprosto zásadní. Jo? Dneska, no jasně. Jo? A je skvělý, že vy to máte v jedné osobě, jo? Že se to ve vás může odehrávat, a proto ještě jednou děkujeme, že jste vlastně přišel k nám do podcastu. Ale mě ještě k tomu napadá, když jsem se připravoval na tenhle rozhovor, tak mě vlastně k té darwinovské teorii, se kterou samozřejmě souzníme, nebo souzním i já,
tak mě napadlo, že Jako zároveň... pardon? každý, jo, pardon, teda jako jako ty časy kreacionistů jsou fakt jako pryč, jo, protože pokud jako řešíme, jestli evoluce existuje nebo neexistuje, jestli Tak je to to, tady no, vidíme to z je okna, mimo, ano, jestli to je ano. fotografie nebo film, který běží pomalu, Tak ale jsme na bázi misinformací, ano, to je úplně mimo, vyřešeno, samozřejmě, jo. takže není o čem se bavit, ale pozor, jako mezi těma ateistama pořád tenhle názor přetrvává a skutečně oni si myslí, mnozí, že i většina, většina nábožensky Naprosto. aktivních lidí skutečně tohleto zastávají. Naprosto Bacha. podepisuji, protože dneska se mi to nestalo v tomto podcastu, ale řekl bych jako 95%, když vás pozvou do televize nebo Ano. do nějakého českého rozhlasu nebo kamkoliv jinak. První otázka, vy jste biolog a kněz, jak to jde dohromady? No jasně, Jo. no ale proto jsem to skutečně chtěl tady jako explicitně jo. vysvětlit, Jo. ale ještě do toho hodím malou vidličku a že se vrátím zpátky, že zároveň, když člověk studuje tu darwinovskou teorii, tak mě třeba napadla ta myšlenka, že zároveň život je vlastně až moc velký zázrak na to, aby za jeho stvořením stál skutečně jenom Darwin. Jo? Takže zase se vracíme k tomu Bohu. Zase je tam něco, že si řeknete, ale to přeci není možný. To nemůže být všechno. To je to, fakt o čem člověk přemýšlí někde v těch horách. Smeťme teďka takhle z toho stolu tady ty váhy, vodu, názory, knížky, všechno. A teď teda jako to, co víme o tady tomhle světě, ve kterým žijeme. Jste myslel, že to chci smát? Ne, jo? Tak 13,77 miliard let zpátky jakýsi velký třesk. Jo? Dneska teda si myslíme, že to vzniklo z ničeho, fluktuace vákua, tak jako uvidíme. Jo? 4,65 miliard let z jakéhosi chumáče prachu a plynu teda vzniká velmi žhavá země, jo, která je příliš málo hmotná na to, aby se z ní stala hvězda, OK, bude to planeta, ale je to nějaká žhavá soustava plynu a prachu, které jsou gravitací teda presovány do té koule. Teď pojďme ve zrychleném videu, pak jsme tady my dva. A krom nás tady jsou motýly, ve Vltavě možná žijí nějaké ryby, síkorky, otakárci, slavíci, jo, krásné slečny. Jo? A teď teda ta základní otázka je, jako, podtrhujeme. co se to tady stalo? Jako, co se to tady stalo? Jako, v jakém příběhu žijeme? Jo? Já si připadám, jak v té pohádce Kráska a zvíře, že ta kráska najednou se tam co si stane, on se probudí v nějakém zámku, teď tam vidí ty obrazy, ten zámek a teď vůbec netuší, jako kde je. No a já si takhle připadám, když se narodím, jsem jak i váš Matouš syn? Je to Matěj. Matýsek. Bude mít svátek teďka Matěj. Jo, vidíte, no tak díky. Jo, když se narodí, jo, tak to je normální, jo, jasně, ryby, babočky, jasně, všechno. Ale jak už má potom jako náš věk, tak si člověk řekne, tyjo, jako co to je tady, co to je za kraviny, co to je jako poloopice na Madagaskaru, jo, někdy si říkáte jako fakt, že Bůh je blázen, jo, jako někdy člověk vidí jsme byli loni v Kostarice, lenochod, jako prostě to je neuvěřitelné, to je takovej, v tom je takovej humor. Jo, tam je všechno. Vy se dokážete na tom odbourat. My jsme se chlámali nahlas, když jsme prostě byli s lenochodama. To je prostě bomba. Jo? A to je, jak oni... nechci se, přesně tak, jako, nechci se rouhat, ale Bůh je blázen. Opravdu, jako to máte nic jiného. Takže... Tak Bůh má smysl pro humor, ne? No, obrovsky teda. Někdo říká, že ne, ale já mám za to, že musí mít. Jako vymyslel tohle všechno. Lenochoda nebo koalu, nebo ty poloopice na tom Madagaskaru, teda to je fakt jako neuvěřitelné. Jo, takže najednou jsme svědky toho, že ta hmota je teda jako prapodivná. Že se tady dějí jako opravdu jako divné věci v tomhle vesmíru a teďka neřešme jakékoliv náboženství. Řešme jenom prostě jako to, co si dneska myslíme, že víme o světě. Vodní záchranná služba, že to tady nějak jako prostě vzniklo. Jo? Po 4,65 miliardách let vystartuje tady z téhle země raketa Apollo, aby letěla na Měsíc se podívat, jak to vypadá jinde.
ta hmota najednou se takhle jako promění do té rakety, do těch astronautů a vystartuje si nafotografovat měsíc. Jako to je zvláštní tady toto. Jo? Těch, nevíme, 4-8 milionů let zpátky, možná 6, jo? Vznikají Himaláje, klima se stává suším, tak vznikají v Africe lesostepy, tehdy to tam nebylo. A buď nějaká skupina tady těch předků šimpanzů to jde zkoumat, anebo tam byli vyšťoucháni těmi předky šimpanzi, to nevíme. Odchází do těch lesostepí, ti jako předkové šimpanzů spokojeně v těch tropických pralesích zůstávají a po téhle době se zpátky vrací tady tihle tvorové a teďka najednou mají notebooky, GPSky, dalekohledy, laptopy a všechny tady tyhle záležitosti. Jako já být tím šimpanzem, tak se fakt jako teda divím, co se mezi tím stalo v těch lesostepích. Jako co tam jako, jo, co tam jako propuklo, nebo jak to tam, jo, to přece máme ty mutace, jo, to bych nechtěl zacházet do biologie, teďka právě Tonda Markoš o tom napsal krásnou knížku, Semena tvaru. Říká, jasně, no tak my máme ty mutace, které podezříváme, že mohly mít ten vliv na lidství, ty geny duše, říkáme, tak profláklý ten gen FOXP2, pak je nějaký gen SRGAP2C, jo, ty geny absolutně nemají lidský jména, to se strašně špatně pamatuje. A pak je třetí gen TLTK, tuším, že 1. Jo? A to jsou všechny geny, které mají v trošičku jiné pozměněné podobě třeba ti šimpanzi a v trošku jiné podobě máme my lidi. Pak třeba ještě ta mutace, která rozvolnila svaly, jo, že ti australopithekové, takový ti robustní, měli ten sagitální hřeben a teď na to měli prostě takhle ty svaly žvíkací a opravdu to byla ta Marfuška v Mrazíkovi, že dokázali teda zřejmě jako ty ořechy jako louskat a pak se to vlastně mutací rozvolnilo a říká se, no tohle mohl být tak jeden z těch impulzů, že ten mozek mohl jít nahoru, už jako neměl kolem sebe ten věnec těch svalů a tak dále. No, tak tam dokonce i trošku zakrňujeme v tomto ohledu, si myslím, jo, jako jenom spoustu důvodů, že se ta čelist, že čelisti už nemáme tak dobrý jako teda ti šimpanzi, to teda v žádném případě nebo. Disvoluce trošku. Jo, to teda. Ale teď je ta otázka, jestli to není jenom to čekání na mutaci. Evoluční biologové tomu říkají někdy genetická asimilace, kdy vlastně jako už ten tvor se chová nějakým způsobem a teď jako čeká na ty spásné mutace. Jo, žiju v té vodě a teďka čekám konečně na to, až budu mít nějakou tu plavací blánu nebo tak, až se jako něco stane. Jo, tady s tímhle. Takže když máme tu zkušenost a příklady jsou, že když třeba to prostředí tlačí nějakým směrem, třeba se zvýší teplota nebo já najednou z nějakých důvodů jiných nebo podobných začnu žít ve vodě a hledat třeba potravu ve vodě nebo podobně, tak pak vlastně čekám už jenom na ty mutace, které mě tady v tomhle pomůžou, tak jestli to třeba nebylo taky takhle, jestli to není to, že vlastně nepřesměli mutace, proto jsme se stali člověkem, jestli už tam nebyl ten tlak k tomu, abychom nějak začali chovat a tak to uvidíme, co nám biologové k tomu řeknou jako v dalších desetiletích. Jo. Opakuji, to není nic náboženského nebo tak, jenom prostě přemýšlíme, jak je možné, že ten jeden tvor najednou začal nezištně milovat, dělat nezištně dobré skutky, přemýšlet o sobě, klást si otázky, přemýšlet o smyslu života a podobně. Jako při vší úctě k šimpanzům umí ledacos, umí posunkovou řeč, jo, ten American Sign Language umí, ta Vašo uměla asi 200 znaků. Já se říká, že politik, když má řeč, tak použije asi 80 slov, jo, takže ta šimpanzice jako byla daleko bohatší slovní zásobu. Spontánně to naučila svoje adoptivní mládě, ale když si znakujeme s těmi šimpanzi nebo gorilami, tak oni řeknou, chci si hrát, mám hlad, mám žízeň, ale neřeknou, jaký je smysl mého života. Nebo co budeme dělat v létě. Nebo proč jsem vlastně tady v té kleci. Jo, tyhle otázky zatím jsme nezaznamenali. Jakoby žije to zvíře v jakýsi časový bublině a umí komunikovat, jak třeba malý dítě. Jo, prostě to, že mám hlad, jo, jsem počuraný, nebo mám žízeň, nebo jo, takový, ale až ten šimpanz jednou se zeptá znakovou řečí, proč jsem zde, tak ho berem do party. To už řeknu, protože to je jeden z nás. Mimochodem mě k tomu napadlo ještě to, že kdyby Bůh nám to vůli nedal, tak přeci by to byla pro něj neuvěřitelná nuda, protože on by nemohl skrze
naše životy poznávat sám sebe, ne? Jinými slovy, Pán Bůh si může stvořit 100 000 počítačů, které budou z reproduktorků 5 A říct si, válu, jo, dobře jsem to ale udělal. o to úplně nejde. Jo. A sám se poplácat po Se ramenu. poplácat po rameni. Jo. Ba dokonce ještě to řekněme jednou větou. Dneska jsou, před 10 lety to zase byli disidenti, Tony Trevavas z Edinburgu a ten Mancuso, jeho knížky do češtiny, z Tel Avivu Daniel Chámovič, kteří docela seriózně dneska mluví o inteligenci rostlin. Říkají, to je prostě evoluce, která šla jiným směrem. Umí vyřešit spoustu problémů, které my neumíme, zvládnou sucho, pouště, všechny tady ty záležitosti. A je to taky inteligence, oni umí i předvídat určitým způsobem, vidí, určitě mají teda dotek, že jo, každá popínavka a tak dále. A podívejme se na ty stromy jako na život, který šel jiným směrem, než jsme šli my, ale je to prostě jiný. Jo, není to horší nebo lehčí. My to nevidíme, my říkáme vegetativní pacient, prostě jenom vegetace, to nás nezajímá. Jo? Robinson Crusoe začíná tím, že je na ostrově, kde se prochází tím deštným pralesem, a není tam ani živáčka. Jo? Chodí mezi těmi stromy, jo. Jo, že to nevnímáme, ale že to není jenom jako šimpanz nebo papoušek nebo delfín nebo tak, jo, kde člověk si fakt říká, tak dejte jim třeba chvilku času a třeba opravdu se tam nějak jako propukne, to já nevím, jo, ale jsem tady tomuto otevřený, jo, že to tam jako může být, jo, že my jsme vlastně jenom jako první prorazili tu cílovou pásku, ale kdo ví, co bude dál, ale najednou vnímáte i celou tu živou přírodu, že to tak nějak jako... No, ale tak nějak mi to přijde podle toho, jak mluvíte, že jsme trošku obrazem božím, trošku taky odrazem, ale vlastně taky trošku štětcem a barvou a plátnem. Ano. A zase řekněme z opačné strany, jenom my děláme podcasty a ptáme se sami sebe, co udělat se světem, abychom se o něho starali hezky. Jo, to teda při nejlepší vůli tohle teda delfíni nedělají, nebo aspoň nemáme ty zprávy o tom. Jo? A nebo každé jejich trojité salto s vrutem bylo interpretováno jako trojité salto s vrutem a ne snaha o navázání komunikace stopadů průvodce v galaxii. Ano, jo. Chesterton říká hezky, že můžete obdivovat ty sofistikovaná mraveniště, ale že tam jako nikde nejsou ty soky význačných mravenců. Jo? A to říká vtipně, ale... Mnoho nevíme asi, že? Ale mnoho taky víme, no. A jo. Jak naznačujete, je asi potřeba si nalejvat toho čistého vína v těch věcech, které jsou jasné, viz kreacionistická teorie lomeno Darwin, a zároveň nechávat prostor pro možnost něčeho nového, jiného, co nám může jako zamíchat asi ty karty, že? Trošku mě to nabádá, jen tak můžeme načít to téma, ale zároveň už pomalu končit. A to je ta černobílost vnímání světa, která dneska je zde, jo, že prostě ano, prostě náboženství buď úplně jo, anebo nic mezi a zároveň věda, jenom věda a nic mezi nemůže být něco, co hází prostě nějakou mystiku do té věci, nějakou duchovnost. Něco. Ještě řekněme, Ty věci si nemusí odporovat. Jo. A mně přijde, že u nás v Čechách poslední dobou je to skutečně jeden a druhý pól, což v sobě implikuje to, že to mezi je nediskutovatelné, že odpadá ta diskuze a jsou tady dva tábory prostě bojovníků, kteří nechápou, že celý ten prostor mezi nimi je možný a je jistý. A ta pravda je vždycky nejblíž středu, že jo? Takže tohle mě teda přijde opravdu nabílení a možná jsem to chtěl ještě zmínit, vys očkování, že jo, tak to už jsme daleko od toho, ale prostě buď je to zachrání to všechno, anebo je to všechny to zabije, jo, ale ta pravda je přeci vždycky někde mezi, tak to se mám chtěl ještě takhle. Je to teda téma na další podcast, kdy se říká, že teď je ta doba za prvé sekt a za druhé extremistických politických stran, kdy obojí má spolu společný jeden moment, toto je černé, toto je bílé, tohle dělejte, tohle dělat nesmíte. Pravda je zde. Následujte mě a uděláme to dobře. Pozor na to. Jo? Svět je složitý, ale já mám řešení, protože já vám řeknu, že tohle je černý, tohle je bílý, tohle nesmíte dělat. Pozor na to. Takhle to říkal Hitler. Že? Jo? Hitler říká, přebírám veškerou odpovědnost. A to je určitým způsobem to je geniální, protože teď se neorientuji v tom světě, svěřím svoji nerozhodnost tomu vůdci, a věřím, že on teda přebere tu odpověď a je vymalováno. Podívejme, jak to vyřešil, že?
covid neexistuje, očkování je špatně, Mhm. povodně nebyly, jo, vůbec, nebo tak, jo, a najednou v tom složitém světě, kdy není úplně jednoduchý se orientovat, takže říká se, že Řecko přichází s tou představou A anebo non-A, že je pravda anebo lež, ale Niels Bohr, ten slavný fyzik, říká co si jiného, říká na hlubší rovině máte pravdu a proti ní je nějaká jiná hluboká pravda. Jo? Že někdy musíme ty věci vidět jako z různých perspektiv a ten svět opravdu jako není jednoduchý. Není jednoduchý, jo? Že otázka imigrantů třeba nebo podobně, ale že musíme o tom přemýšlet, musíme vnímat jako všechny ty úhly pohledu. Napadá mi k tomu jedna anekdota, která možná to trošku osvětlí a je to vtipný, je to výborný. Prý novináři právě u Nilse Bohra dělali rozhovor a pak si ke své hrůze a zděšení všimli, že on má nad dveřmi podkovu pro štěstí, si to znáte. A říkali, jak to vy, slavný fyzik, nositel Nobelovy ceny, který máte podkovu pro štěstí, vy na to věříte? A Niels Bohr odpovídá, no já na to samozřejmě nevěřím. Ale slyšel jsem, že to funguje bez ohledu na to, jestli tomu věříte nebo nevěříte. To je přesně to je tak ono, krásný, jo. ale přitom jo, opravdu lidi to potřebují mít v tom můstru. Ty seš prostě vědec, tak neexistuje tady mít podkovu. jasně, To je no. taková škoda takhle vnímat, jo? No. Ten svět opravdu ploše. Já si myslím, že jste to zakončil vlastně krásnou myšlenkou a jestli si něco odnes z tohohle rozhovoru, jestli to může být tohle, tak je to paráda. Já bych fakt jako na závěr se teda přimlouval, ať fakt jako má smysl být laskavým, dobrým člověkem, má smysl na sobě pracovat a má smysl být tu a tam nezištný a tu a tam udělat jako dobrý skutek, o kterém neví nikdo jiný, krom tam někde andělů na nebi. Jo. Když přece aspoň takhle to řekneme, tak snad se s tím každý nějak stotožní. Nic jiného nám asi... Jsi to moc limonádové ode mě teďka na závěr. Ne, naopak. Já si myslím, že to je dobré tyhle věci opakovat. Jakože nic jiného nám ani nezbývá, než takhle k tomu přistupovat. Jo? Nezbývá, jo. Proto Protože... jsou pro mě improvizace. Už jo, proto jsou pro mě hezky ty Vánoce. Vánoce, jo, kdy to někdo říkal, to komerce, to je hrozný, to jsou ty supermarkety, no to je strašný, prostě to tajemství Vánoc tam jako vůbec jako není, jo, dejte. Ale ono to jako má cosi do sebe, protože jednou za rok si najednou člověk uvědomí, že je radostnější dávat, než dostávat. A jednou za rok my všichni v tom šílenství těch supermarketů, já jsem dojat, pokud to takhle můžu říct, protože najednou lidi se vrhají tady do toho zmatku a do té bláznivosti těch front, aby ve finále udělali někomu radost. Takže na závěr můžeme říct to, miluj svého bližního jako sebe samého. Nejtěžší úkol, ale fakt jako je to takhle jednoduchý. Jako až tak je to jednoduchý. Kruh se uzavírá. Všechno ostatní je folklor. Všechno ostatní jsou krajky. A úplně kratoučká otázka na závěr. Věřím, že posluchači vás můžou najít leckde, včetně vašich knih. Mimochodem, já právě čtu Neumělcům života a to je mi líto. Jste bláznivej. Úžasná kniha Neumělcům života. Skvělý titul, takže všem doporučuji. Ale taková poslední otázka, kterou jsme zvyklí tady dávat, kdybyste měl lidem říct krátce, jo, pár věcí, které by mohly skutečně nejvíc pomoci, aby ten jejich život byl prožitý tak, že se za něj nebudou na konci stydět. Co by to bylo? Třeba 3 věci. Nebude to Marek Vácha, ale bude to Frankl, Sachs a další. Nebojte se snít. Je to nejlépe prožitý čas, když sníte. Za druhé, uvědomte si, v čem jste dobří, co vás baví, kde jsou vaše charismata. Pak si uvědomte, co potřebuje tento svět. A tam, kde se to protne, tak tam by to mohlo být velmi zajímavý. Za třetí, pracujte a pracujte tvrdě. Pravidlo 10 000 hodin pro Mozarta, Beethovena, Michelangela a všechny. Nikdo to nemá zadarmo. Za čtvrté, neúspěch je příležitost se učit. Napříště si můžeme nechat Mendela a jeho největší životní neúspěch, který pro něho byl největším úspěchem, který se mu podařil.
Neúspěch je příležitostí se učit, blesky životních neúspěchů ozařují cestu. Zvykněte si na to, že máte nepřátele, že se špatné věci dějí dobrým lidem, že vás budou lidi nenávidět naprosto bez důvodu, takhle to je a skrze to se musíte dostat. Naučte se děkovat, buďte vděční, to je základ celé mystiky, celého židovsko-křesťanského vnímání světa. Thinking is thanking, jo, říká německý Heidegger, myšlení děkování. A já dávám za 7. Mějte v sobě smysl pro sebeironii a pro humor. Je to zvláštní věc, zase Chesterton, který říká, že humor ještě nebereme dostatečně vážně. To je zvláštní, že Vladimír Putin nikdy neřekne vtip. Jo? On si nikdy neudělá legraci sama ze sebe. No ještě tak. Totéž Hitler, že by řekl vtip, že by si udělal ze sebe legraci. Totéž Stalin, totéž Husajn, totéž Kadáfi. Jo, to jsou, mají ty velké myšlenky, jestli nějaký milionek lidí umře, to je jedno. Ale my fakt jako nebereme humor dostatečně vážně. A jestli ještě můžeme minutu, já tady tohle vnímám hodně, když zpovídám, hodně, docela dost zpovídám, takže hodně sedím v té zpovědnici. Každý, kdo přichází, tak si říká, já teda mám ty hříchy, které jsou originální. Můžete říkat dopředu, co ti lidi tam řeknou. Zlo je nekreativní. Zlo je tupé, udusané. Všichni máme stejné hříchy. Nemyslete si, že jste originální. A naopak, ale dobro je roztančené, kreativní, jiskřivé, dobro tančí po stole, dobro má nápady. Jako jeho americká bohoslužba. Jako jeho americká bohoslužba prostě, jo. Dobro je neuvěřitelně kreativní, to je ten jazz, jo. A dobro taky se pozná podle toho, že si umí udělat legraci za sebe. Kolik vtipů mají Židi na svoje náboženství. V kolika ti anekdotách Židi zesměšňují sebe, svoji víru, svého Hospodina, ale ne ve zlém. Ale pořád to takhle berou. Křesťani taky, jo, si dělají trochu legraci sami ze sebe, doufejme, jo. Ale toto je jo, to mít smysl pro určitou sebeironii, pro to, aby se člověk jako nebral tak zase děsivě vážně. Já si myslím, že to je hlubší, než se zdá. Takže tohle teda je kratičké 10 nebo 7 nebo kolikatero. Krásných několik teček za tím dnešním rozhovorem. My vám opravdu z celého srdce děkujeme, že jste přišel. Spíš jsme to zaměřili skutečně na víru, na Boha a já jsem tomu rád, protože si myslím, že to je téma, který je potřeba ve společnosti diskutovat a který je tady málo. Takže ještě jednou děkujeme. Děkuji za pozvání. Mějte se krásně taky. A vy se mějte také krásně. Jak by řekl Marek Orkovácha, něco pro to dělejte. Díky, že jste se s námi nalodili. Když se nalodíte příště, budeme rádi. Jestli vás to bavilo, rozhodně tam dejte like a nebo rovnou odběr, protože algoritmus to miluje. My taky můžeme pak šířit tyhle ty rozhovory a zároveň vám to může pomoci posunout váš život třeba ještě o trošku dál. Tak jo, to už je z dnešního dílu skutečně všechno. A nezapomeňte, buďme k sobě rovný, nebuďme až tak vážný, a radši rovnou zvažte, jestli nebejt rovnovážný. Čau, píseček. Keep on moving like there's no tomorrow.